Takže já vás zdravím, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na Assassin's Creed Brotherhood. Naposledy jsme skončili tady v našem úkrytu, kde jsme se akorát chtěli vydat za dalším úkolem. Ještě tady nejdřív se mrknu na rekruty. Budeme teda pokračovat za cestou k úkolu a oni jsou všichni na cestě, takže jdem se na to pustit, do toho pustit. Naposledy a už se ani já moc nepamatuju, co jsme v předchozím díle měli. Takže nebudu váhat a rovnou se teda pustíme do dalšího. Teďko bychom vlastně měli mířit k Andělskému hradu, protože máme ten klíč, který jsme získali od Pietra. Nebo myslím si, že to je Pietro. Prostě ten milenec Lukrécie. Už jsme vlastně, měli jsme tam cestu v minulém díle, už jsem si vzpomněl. Protože jsme zmákli ty poslední katakomby, které jsou nebo byly ve Vatikánu a teďkon a odemkli jsme si tu zbroj. A jak už jsem říkal, ta zbroj, nevím, nepřijde mě zrovna nejlepší nebo nejhezčí, takže jsem si nechal tuhle tu klasickou. A my teda se pustíme do dalšího úkolu. A teprve teďkon jsme doběhli tady k tomu růži v rozkvětu. Což není zrovna povzbudivý, protože ještě máme část cesty před sebou. Vydal jsem se přece jenom pěšo, protože tady ve městě se skloním nejra pohybu, někdy prostě nemůžete projet nějakou uličku, protože třeba moc úzká tak podobně. Tak proto pěšo, ale tady odsaď už to je zas takový kus není. Tady ne, tady ne, jo, tadyhlec. Cestou to koupíme rovnou, když jsme tady, že jo. A půjdeme dál za úkolem. O, 7 z 12, no to není špatný. To není špatný. Teď jde o to, jo tamhle, už to vidím. Tamhle v dálce, v těch dveřích, jak vidíte, tak tam potřebujeme vlítnout. Tak nic, no. Se nechtěl zamokřit. Ale bohužel. Tohle je nejsnažší cesta, když to tak povím. Myslel jsem, že to tam chytne, ale nevadí. Protože kdybychom přišli přímo přes most, tak by nás mohli změrčit nějaký stráže. Což rozhodně nechceme. Ono to tady jako asi nebude o moc lep. Jo, dobrý, tady vlastně už nejsou. Akorát mniši s táckama na hlavě tady chodí. Pohoda. Tak vlítneme do na další misi. Nenechte se odhalit. My odhalit. Nic takového neznáme přece. Tak prej známe. To byla klika. Nic, hned ho okradem. Doufám, že budeme mít šípy. Aspoň jeden šíp, no. Když už nic lepšího. Počkám si tamhle na toho blbouna, který se teďkom bude vracet. Který ho prostě potřebuji sundat taky, že jo. Dostal to. Napadá mi jako menší léčka tady na tohohle blbouna, který tady chodí. Až se otočí na druhou stranu, tak bych se mohl hodit tuhle tu mrtvolu. A by se mohl možná se mrknout, ne? To mě napadlo ještě něco jiného. Vzít to tady tudy. Takhle. Doufám, že se otočí. Jo, to je docela pěkná vejška. Co tam děláš? Pojď sem, ty vole. Myslíš jako, že tady čekám, ty vole, blbče? Myslíš, že tady čekám jen tak, z heců? Pojď sem. Smrade. To je smůla. Ale vypadá to pěkně dobrý, skoro se mi líbí. Že tak. Ten špekon tam prostě bude čekat. A to chci dát na plnou synchronizaci. A on si jako myslí, že na ní mám asi jen tak čas, ne?
Tak, nakonec jsem to udělal takhle. Trošku jsem se rozhodl pro riskantnější krok, ale dopadlo to dobře. Naštěstí teda. Tady nikdo není, jo? To je docela čumem. Hele. Kolem tý mrtvoly na férovku. To je řízek. Hele, mrtvola. His Holiness waits for you at the top of the castle in his apartments. Get out of my way! Chudáku, co? Ještě dost, ještě jakhle seřve. Tam, ten si o to říká, ten si o to říká prostě. Ty vole! Co si ze mě dělají prdel? Tak jo, no tak díky tomu, že se netrefila prostě první střela, tak máme prostě smůlu, ačkoliv to letělo přímo do něj. Prostě tohle to se prostě může stát i na mě. No tak teď už se na to můžeme vysrat. Na nějaký sníky. Tady jeden. Blbeček. Mám nejradši, když člověk se snaží opravdu a pak na takovýhle ptákovně vyhoří úplně. No. A přitom bychom to tak krásně dali, ty vole. To je smůla. Opravdu, že jo. Co, máme klíč, tak tam prostě vlítnem, seržím to tam. Sejmem to sanátovce a padnem pryč. Co, kde to jsme? I don't understand. I ordered a fresh batch of La Cantarella last night. I am terribly sorry, mia signora. But the Pope has taken it all. Where is the Pope? He meets with Cesare. Strange. He did not tell me Cesare had returned. No. Teďkonka? That woman gives me so much trouble. Why didn't I stay in the stables? What a family this Pope has. Ty krásu, teďkonka, že jo? Tady, nahoru. Fuf, no, ženský kámo. Ještě k tomu, když ti musí poroučet, tyhle. To má docela pech, ti musím říct. Tak, semhle to vlítnem a tamhle to musím řeskákat, no. By mě docela zajímalo, když teda máme ten klíč, tak proč jsme v takové debilní místnosti, kde ještě musíme líst? To jsme rovnou mohli vlíct nahoru, že jít tam úplně stejnou cestou, jako jsme šli minule. A nemuseli jsme se srát s nějakým klíčem. Blbým. Tak jo, no. Fuf, tak teď kam? Tadyhle tu je. Podělu. No, trošku fil textury, nevadí. Ty on spadne, socan. Já jsem to chtěl vylutit zrovna. Tam jde blbeček. No, teď už nám to je vlastně stejně jedno. Teď už to vlastně můžeme projít. Na Leroye. No, tak to projdeme na Leroye, to mě to je naprosto jasný. Jako, se s tím nebudu. Další to koupil. Prošacujem ho saláta a my máme i tady někam. Vůbec nevíš, blbče. Dostal to. Tak jo. Teď kontra knihovny nám trošku pomůže. What the devil are you doing up here? Ty máš taky smůlu, kámo. No. Nechápu, proč jsme to šli přes ten andělský hrad, když jsme sem až mohli vlíst.
úplně naprosto klidňánko, pianko, mohli jsme už tady být, že jo. Tamhle bychom si to krávili nahoru. A bylo by to. Musíme blízt dementi naprosto. Jsem tady mohl být takových 5 minut možná kempy tady střechu. Tak jo, okýnko nějaký, čupr. 6000 jo, ty kokos. What has happened here? I do not know what you mean. My funds, my troops, gone! Financial difficulties strike all of us, even those with an army. You intend to give me money? No, I do not. Then I will use the Peace of Eden to get what I want. Your help is not necessary. That has been made abundantly clear to me. Are you aware that the Baron de Valois is dead? No. Did you? What reason could I possibly have to kill him? Was he plotting against me with my brilliant, traitorous Captain General? I do not have to stand for this! The assassins murdered him. Why did you not stop them? As if I could. It was not my decision to attack Monteriggione. It was yours! It is high time you took responsibilities for your actions. My accomplishments! Despite the constant interference of failures like you! You are not going anywhere. I have the Peace of Eden. Get out of my way, old man. I gave you everything, and yet it's never enough. Cesare! He intends to poison you! You would not listen to reason. Father, do you not see? I control all of this. If I want to live, I live. If I want to take, I take. If I want you to die, you die! Where is the Peace of Eden? Stop! I know where it is! And you did not tell me he had taken it? Cesare, it's me, your queen. You are my sister, nothing more. Where is it? She never loved me. Where is the apple? Tell me! Tell me! Blázen. No, fanatik. A prostý šílenec. Nikoho nezabijte. Voda. Tak jo, ušetříme jejich mizerný životy. I'm coming through that window. I want the apple! Am I hurting you? Give me the Co když je budu takhle jenom látit pěstma? Je to, považuje se to za zabití nebo ne? Vím, že přes ty zbroje teda asi než jim natáhnu. To bych chtěl tu rukavici. Ty jde. Ty se nenecháš odzbrojit, jo? Tak ne, tak on nezabije. Ty sráči. Ninja! Ježíš, tam přestane řvát. Smart decision, little sister. Tohle to jsem měl udělat hned, kon. Mohlo to být. Jo, nevadí. Reguješka, tím páči. No, oni jsme ho nemuseli zabít my. Ten mago ho zabil. I know. I know where the bastard is going. San Pietro. The pavilion in the courtyard. Thank you. No, aspoň něco užitečného si udělala. Udělala, teda. Počkej, kam mám jít? Kam mám jít, sakra?
Co když to prostě tady tudy vy... Ne, tak ne, tam nevylezu ani za kokos. Tak jo, no, tak prostě padáme pryč. Letíme! Snad to jde tady tudy, ne? Jo, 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 je to správně, je to správně. Asasino! Cazzo. I will come for you later. To jo, prosím tě. Budeš brečet, kámo. Ty je proč zase horejškem? Ty je furt někam líst, tak paka. Tak tady tudy to přeskáčím, no. Co jinýho nám zbývá. Už to máme stejně, jsme nikoho nezabijte, už jsme to porušili hnedko na začátku, protože jsme ho tam trošku tak ty vole. To mě poser. Co se tady odsaďuje? Co, budeme skákat dolů? Budeme skákat dolů? Budeme skákat dolů? Jasně, že od Jeronimo! Tu jak utíká, rychle. Padej dolů, padej dolů, padej dolů. Tak. A první, co my uděláme. Ještě to tam je. Jsem si moc jistý nebyl. Ale my teď on běžíme. Utíkej, jdou po nás. Jdou po nás. Pojď sem s tím koněm, ty vole, potřebuju tvýho koně, potřebuju tvýho koně, pojď sem, pojď sem. Co, šťoucháš do mě koně, vole? Chceš před trošku? No. Jeď, jeď, prosím tě, jeď, ty vole. Bacha, lidi. Ty jsou nějaký rychlí, co? To jsou komba s tou mejskou, to je... Vrt! Já ti dám. Ty vole. Co tam dělá ten zbytek, ty vole? Nic, serem na zbytek. Zdrháčka! Tady jste aspoň viděli perfektní kombo s mejskou. Úplně brutálně jsme to vymlátili. S tím velkým hovadem fightit nechci zrovna. Pesk, šlápnul mu na hlavu. Tamhle blbeček. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ale já tady na vás kašlu. Dobře jsi mu natáhl. Tak, konečně. A zaplujem tam. Rychle pojď sem. No to je asi tohle to. Aha. Jak prostě ví. Na férovku. You. Looking for this. It ends now, assassino. Mm-hmm. My sword will take your life. No, to si nemyslím. Guards!
Ježíš, a já nehlídám čas. No. Na to jsem teda úplně zapomněl. Teď mě to úplně docvaklo, protože jsem si říkal, to je hra, tady jak o život. Tady nestaňte žádné zdraví. Tuhle tu misi, i když tohle to může být kratší díl, já opravdu si teďko nejsem vůbec jistý, jak na tom s tím časem můžem být. Ale já si myslím, jakoby, že... Trošku je tady zblázníme. Ou, trošku nás to teda vyšťavilo. Jsou to přece jenom blázni, jenomže já, my to tady prostě potřebujeme. Aspoň ať fajtí mezi sebou ty sloni. My musíme počkat, než se nám to trošku doplní. Přece jenom nějaký už jsou šílený dost. Nějaký se zbláznili rovnou. Tamhle přibíhají teda další. Tak to stopnem nějak, mě se nechce zrovna ve fajtu. Pojď sem chlapáku. Teď teda stačila jedna rána, bylo by to. Tak jo, paráda, tak tyhle ty už se teda došly k rozumu. Takže tady to stopnem. V tomhletom, i když je to prostě v questu, no snad to nevadí. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte ho ohodnotit, taky nezapomeňte čekovat naše webovky www.jaknair.cz, nebo můžete sledovat naši facebookovou stránku či YouTube channel, tam se můžete rozjet nějaký info navíc, nebo zkoutnout naši novější či starší videjka. No já se vás těším příštím díle, takže mějte se.